Jeď. Ty vole, bez čelovky. Tak jedem, hoši. No, jede to pěkně. Teď to je super. Let's go, let's go. To je pecka, Jura, hlavně nebrzdí. Jo. Jeď doleva. Dobré, zastavujem. Jedem. Nice. Já jsem se tam jenom vrátil. Jo. Peťo, nebrzdí! A pryč, že to nepojede. Pojďte, hoši, plný. Ty vole. Dobré to je. Plný, hoši, plný. Pojďte plný, vole. Já vím. Pojď, Peťo, pojď. Plný, pojď. Jede pěkně. Jak je to v mojí stopě, tak vám to jede ještě líp, co? Ty vole, tři vedle sebe. Pojď, Jura, pojď. Neboj se to. No, jak jedeš do stopy, tak je to úplně... Jo, val, jeď. No, ty vole, to jede úplně... Jede to krásně dneska. Jo. Jo, teď se mi to líbí. A když se tak člověk pohupuje, teď je růvnu zprava. Půjdem s krátkou. Fuck. Jsem sejmul strom. Jeďte, vole.
Jo, jede to, jede to. Pojďte hoši, jeďte první. Pojďte, pojďte. Jeď, Jura, pojď. Jo. Jedem. Ha? Jeďte na kraji, tady. Pojď, Jura. Pojďte. Zprava! Ty to sedřeš! To už sama nepůjde, vole. To dneska baví, že jo? Úplně na pičerina. Jsem říkal, že Peťa bude, vole. Tak jeď, Jura. Po stopách, jo? Jo, jeď. Ty vole, tak to si nemusel. No, serem na to. Jeď, já vůbec nevím kde. A je tu plot, tak bacha.